Hezký den. U dnešní zpravodajské relace Plzeň TV vás vítá Markéta Lukasová. Školačku na zastávce pod Záhorskem srazila tramvaj. Západočeská galerie čeká na evropské dotace. Hasičská liga zná vítězné týmy pro tento rok. Zraněná školačka skončila v úterý ráno v nemocnici. Na zastávce pod Záhorskem v Plzni je srazila tramvaj. Jak jsme se i my na vlastní oči přesvědčili, lidé na této zastávce, kde se tramvaje velmi často křižují, hodně riskují. Jestli k nim patřila i sražená školačka, na to musí odpovědět policisté. Nehoda se stala tady na frekventované zastávce pod Záhorskem ve 7:45 ráno. Zde se střetla tramvaj pravidelné linky číslo 4 s 9letou chodkyní. Já jsem zrovna seděla v tramvaji, no. Jak ji srazili. A doufám, že se nic nestalo. 9letou, no to byl špatný přechod, ne? 9letá slečna naštěstí neutrpěla vážné zranění. My jsme ji na místě ošetřili a pak jsme ji předali do péče lékařů ve fakultní nemocnici v Plzni na Lochotíně. To bylo pro tentokrát. Příště to může být mnohem horší. Jak jsme si totiž všimli, lidé tady hodně riskují. Přecházejí přes koleje i v době, kdy se tady křiží tramvaje. Tady jak jezdí ty tramvaje? Ze Zora 4, někdo jde ještě jedničkou nahoru. Tak teď přebíhaj. Jestli to byl případ i 9leté školačky, na to teď musí odpovědět policisté. Příčiny a průběh dopravní nehody policisté šetří. Z Plzně Miroslav Sedláček. Mimořádně cenný interiér Semlerova rezidence na Klatovské třídě v Plzni byla v uplynulém roce poprvé otevřena veřejnosti. Světově uznávaný architekt Adolf Loos tady uplatnil svůj unikátní raumplán. Její další rekonstrukce je závislá na evropských penězích. Na ně v následujících týdnech čeká Západočeská galerie, aby mohla dál pokračovat v rekonstrukci. Raumplán byl zcela výjimečným řešením interiéru doby života Adolfa Loose. Každá místnost má jinou výšku, mezi sebou jsou propojeny třeba jen krátkým schodištěm. Semlerova rezidence je místem, kterým se může chlubit jen pár architektonických památek v Evropě. Její celková rekonstrukce ale vyžaduje desítky milionů korun. Západočeská galerie převzala ten dům na Klatovské 110 v roce 2012. A hned tedy začala připravovat postupnou opravu, restaurování toho bytového interiéru a samozřejmě také zpřístupnění veřejnosti. V minulém roce se podařilo zpřístupnit první část losovského interiéru. Návštěvníci tak můžou vidět vlastně to nejpodstatnější z celého toho takzvaného raumplánu, toho systému, toho prostorového řešení toho bytu. Samozřejmě ty práce ale pokračují, i v letošním roce jsme zase pokročili o kousek dál a zrealizovali jsme úpravy vlastně posledního podlaží toho domu a připravili jeden prostor, který by do budoucna mohl sloužit jako rozšíření té výstavní expozice pro veřejnost. Západočeská galerie by v Semlerově rezidenci ráda vystavila sbírku architektonických modelů, které byly vytvořeny k jejím jednotlivým výstavám. Nicméně na další rekonstrukci zatím chybějí peníze. V současné době tak spíše netrpělivě očekáváme na výsledek, jak dopadne naše žádost o dotaci z Evropské unie, o kterou jsme požádali, a rádi bychom, pokud tedy to dopadne dobře, tak bychom chtěli na jaře příštího roku zahájit vlastně rozhodující etapu opravy celého toho domu a restaurování toho bytu. Pokud by potřebné peníze Západočeská galerie získala do 2 let, by měla proběhnout celková rekonstrukce. Na ně je potřeba 30 milionů korun. Pro Plzeň TV Marcela Durasová. V Plzeňském kraji navštívilo během hlavní návštěvnické sezóny památky ve správě Národního památkového ústavu bezmála 300 tisíc platících návštěvníků, což je oproti loňskému roku 10% nárůst. Kromě návštěvníků placených prohlídkových tras využilo dalších zhruba 185 tisíc lidí široké nabídky kulturních a společenských aktivit, které téměř každodenně probíhaly v hradních, zámeckých a klášterních areálech. Dokumentární inscenace, zpracovaná do podoby kabaretu, vznikla přímo pro komorní prostor malé scény divadla Josefa Kajetána Tyla a zaměřuje se na způsob a povahu veřejné diskuze. Východiska k takovému výzkumu čerpali tvůrci z reálných kauz, které v nedávné době hýbaly a dosud hýbou českým mediálním prostorem a sociálními sítěmi.
Představení můžete vidět ve středu od 19 hodin na malé scéně Nového divadla v Plzni. Západočeská hasičská liga zná už pro tento rok vítězné týmy. Poháry za první místo získaly ženy z Chválenic a muži z Kalenice. Chválenické ženy mají na svém kontě dokonce už i 15 titulů mistryň České republiky. To se zatím nikomu jinému nepodařilo. Chválenice stíhá! Veliká radost byla znát na ženách z týmu Chválenic, které si přijeli do Plzně na gala večer pro vítězný pohár. Pyšná rozhodně jsem, protože vždycky perfektní parta a perfektní zážitky. A my jsme pyšní na ní. No, jako není to žádný met, ale jako s těma holkama je to trošku složitější, než to vypadá někdy. Ale zase ty výsledky, pokud se tomu dá všechno a ty holky tomu zkrátka uvěří, že jsou schopný něco dokázat, tak ty výsledky jsou potom vidět. Protože tohle jsou mistryně Západočeské hasičské ligy pro rok 2016. Chválenice! Gratulujeme! Tady na vyhlašování Čeříkovce je více jak 30 týmů, který pravidelně jezdili celý letošní ročník ligy 2016. Mezi nimi samozřejmě i vítězný tým mužů z Kalenice. Také oni měli velkou radost. Hlavně hodně tréninku, no a všeho, já nevím, si každý svoje. Velký dík patří našemu trenérovi, co je tady po levé straně. Pojďte sem k nám. Taky ocenění reprezentantů Plzeňského kraje na mistrovství České republiky a samozřejmě dílčí úspěchy, nejrychlejší útok a nejlepší muže, ženy a podobně. A právě ženy z Chválenic se mohou vedle Západočeské ligy pochlubit 15 tituly mistryní České republiky. No, na holky musíme jít pyšné, akorát jim to nesmím říkat, protože oni jako se toho strašně rádi chytají a potom, když je mám vytáhnout na trénink, tak je to složitější. Důležitý je vyhrát každý kolo, aby člověk mohl jet až na tu republiku. Západočeská hasičská liga má za sebou už 12. ročník. Z Plzně Miroslav Sedláček. Biomedicínské centrum Plzeňské lékařské fakulty, které je jedno z nejmodernějších vědeckých pracovišť v České republice, zve na den otevřených dveří. Co návštěvníky čeká, to se dozvíte v následující reportáži. Lidé, kteří přijdou na den otevřených dveří, si mohou na vlastní kůži tak trochu vyzkoušet, jak vypadá práce vědeckého pracovníka. Návštěvníci na dni otevřených dveří si budou moci vyzkoušet takovou úplně základní činnost člověka, který pracuje v laboratoři, a to je pipetování, kdy mu dáme do ruky pipetu a on si vlastně vyzkouší, že to není vůbec nic těžkého a že se třeba s tím dá i závodit a vyhrát si. To je první aktivita. Druhá aktivita je, že umožníme návštěvníkům podívat se do mikroskopu a ukážeme jim, jakým způsobem se díváme na objekty, které zde zkoumáme, a to jsou různé buňky, například buňky kůže, buňky jater nebo například i kmenové buňky. Lidé se budou moci podívat na mechanismy, které vědci zkoumají v mozku, tedy třeba jak funguje lidská paměť. Jiný kolega Jirka Kroc ukáže návštěvníkům, jakým způsobem se dá propojovat matematika s biologií a s medicínou, a další dva kolegové Jirka Moravec a Pavel Pitule návštěvníkům ukáží, jakým způsobem se dají analyzovat a kvantifikovat proteiny anebo nukleové kyseliny a jaké informace my z těchto měření získáváme a jak tyto informace implementujeme do té ať už biologické nebo medicínské praxe. Tady nepůjde jen pro laiky o nezvládnutelnou teorii, ale možnost nahlédnout do práce vědců tak, jak ji může porozumět mnoho z nás. Jsem ráda, že jsme i místem pro zahraniční doktoranty. My tady máme několik zahraničních vlastně studentů, absolventů vysokých škol ze zahraničí, z Mexika, ze Španělska. Máme kolegyni z Německa, která v současné době je vlastně na roční stáži ve Spojených státech, takže spolupráce jsou široké. Den otevřených dveří Biomedicínského centra Plzeňské lékařské fakulty můžete navštívit v sobotu 12. listopadu od 10 do 17 hodin. Pro Plzeň TV Marcela Durasová. A to už je z dnešní zpravodajské relace na Plzeň TV opravdu vše. Ze studia se s vámi loučí a ke sledování dalších pořadů zve Markéta Lukasová.